Tak dobrý den, dostal jsem za úkol to stihnout v 5 minutách, takže se pokusím v rychlosti. Já se tady tak trošku budu chlubit cizím peřím, protože jsem pro vás vybral představení Activity Junior ERP, což je přehlídka, soutěžní přehlídka obecně prospěšných webů žáků základních a středních škol. Chtěl bych dneska tím otevřít trošku diskuzi, protože my jsme i v rámci poroty už před rokem diskutovali, nakolik vlastně je fakt toho, že samotní žáci vám pomáhají někdy s tvorbou webu a už to ilustruje i první snímek, protože mám na vás otázku, jestli jste si všimli, že minulý rok vlastně vítěz kategorii C byl web, který vytvořil sám student vlastně toho gymnázia, které minulý rok vyhrálo. Takže je to takový zajímavý jakoby princip, o kterém bych minimálně za ten náš spolek chtěl s vámi diskutovat, jakou podporu případně žákům dáváte. Navazuji tady i na předřečníka Karla, který říkal, že tvořte se studenty, a ještě tady je oslý můstek ten mladý muž, co měl před chvílí dotaz, to je jeden z finalistů letošního ročníku Junior ERBu. Když jsem se ho tady v kuloáru ptal, jestli web, který vytvořil pro svou školu, jestli třeba mu za něj škola zaplatila nebo jak ho podporuje, tak odpověď byla teda, že ne, že to dělá dobrovolně, tak i to jsou takové otázky, které tím otvíráme. Tak o co jde vůbec v Junior ERBu? Je to tradičně součást soutěže Junior Internet a ta soutěž se inspiruje vlastně soutěží Zlatý ERP, což je soutěž webových stránek a elektronických služeb měst, obcí a krajů. To znamená, každoročně, tak jako vy jste se přihlásili do soutěže webu škol, tak existuje soutěž, kde se hodnotí stránky obecních úřadů a tak dále. V této soutěži jde o to, že žáci základních a středních škol vlastně mohou, vaši žáci mohou přihlásit jakýkoliv webový projekt, který, a ta definice je hodně široká, který vlastně podporuje nějakou aktivizaci a nějakou činnost vlastně v komunitě, kde ten žák jakoby se vyskytuje. Já vám to pak ukážu na těch příkladech. To znamená, že například weby školy, jeden z přirozených vlastně důsledků, že se tam tradičně přihlašují weby škol, protože žáci s nimi spolupracují. Ale prosím vás, není to soutěž vyloženě jenom, jakže žáci tvoří weby škol, ale je to opravdu velice široké zadání. A co je tam zajímavé, že jde o celostátní soutěž a každoročně se finále vyhlašuje na celostátní konferenci Internet ve státní správě v Hradci Králové. Ta atmosféra tam vypadá nějak takhle. Tady vidíte všechny finalisty letošního ročníku v těch bublinách a s těma šipkama vám ukazujeme na ty mladé muže, kteří teda vytvářeli ty své weby. Možná nad tou fotkou mě napadlo, že to ukazuje takové zajímavé trendy, protože sice tam jsou 4 práce, ale vidíte, že ty chlapci přijeli v týmech, to znamená opravdu na těch školách vlastně mají rozdělenou práci, třeba ten tříčlenný tým z jednoho pražského gymnázia, měli tam svého grafika, svého vlastně designéra a tak dále. A co je právě zajímavé, že teda jakoby přihlásili nějaký svůj web, který teda řešil problematiku toho místa, kde žijí. Tady jsou ty 4 finalisti z letoška, najdete všechny odkazy pak na internetu a shodou okolností právě letos všechny ty 4 finalisté měli nějakou souvislost se školním webem, to znamená umístilo se ve finále gymnázium z Plzně Mikulášské náměstí, tvůrce webu tady dneska i máme. Z Havlíčkova Brodu vyhrál projekt, kde studenti popisovali vlastně výročí gymnázia a udělali k tomu takový zajímavý web vlastně s interaktivními prvky. Gymnázium Christiana Dopplera se letos dostalo do finále a taky vyhrálo zajímavou cenu. Zajímavým projektem letos byl projekt Arcibiskupského gymnázia z Prahy, kde studenti vytvořili takový systém na hlášení chyby v učebnách ve škole. Takže je to takový interaktivní web, kde se vybere patro učebna a nahlásí se ta chyba. Tak tady jsou nějaké typové projekty. Já jsem tam schválně vytučnil vlastně ty dva jakoby tradičně typy těch webů, které kdysi byly hlavně podporovány, což byly webové stránky obcí nebo třeba nějaký online rozcestník pro turisty, protože opravdu ta soutěž původně měla podpořit vlastně participaci mladých lidí na webech jakoby obcí. Mělo to být nějaké takové miminko toho Zlatého ERBu. A časem se to rozrostlo, ta definice se rozšířila a proto říkám i příspěvek k diskuzi, protože my hledáme s organizátory nějakou vlastně vyznění a prioritizaci té soutěže do dalších let. Ta soutěž se bude na podzim vyhlašovat, vždycky je to vyhlášeno na podzim a to finále je na jaře.
tady ve snímku v té prezentaci, až ji budete mít dispozici, tak jsou tam vypsaná nějaká kritéria. Letos jsou to interní kritéria té poroty a samozřejmě nedají se ty weby těch žáků srovnat. Je to hodně vždycky o tom příběhu, přizpůsobujeme to hodnocení, když to pošle žák základní školy, tak samozřejmě to chce ocenit jakoby v jiném gardu než u toho středoškoláka. Tak a na závěr bych řekl nějaké výzvy, příležitosti do těch nových ročníků. Myslím si, že je důležité podchytit zájem žáků pomocí těch IT projektů řešit i reálné problémy té své komunity. To znamená, i já jako bývalý učitel informatiky vím, že dost často umíme ty děti naučit tvořit web, ale dost často nám chybí nějaká inspirace tím obsahem, něco tam dát, aby ty žáci tím řešili něco reálného. S eSchool webem můžeme pozdílet ty kritéria hodnocení. I letos jsme vlastně v Junior Airbu část těch kritérií vlastně použili při pohledu na ty weby těch žáků. A je tady teda možnost vyvažovat to s nabídkou junior internetu, který se tradičně soustředí na ty projekty, kterými ti žáci vlastně vstupují do toho světa podnikavosti, když to ten junior ERP to vyvažuje tím, že jde opravdu o ty obecně prospěšné weby a projekty. Tak, loučím se s vámi, chtěl bych vám ještě představit, pak v kuloárech můžete kontaktovat pana Romana Falhara, který je koordinátorem soutěže Junior ERP a ještě nám tady někde pobíhá paní Renata Tomanová, která je tady z odboru informatiky magistrátu hlavního města Prahy, který tradičně, vlastně jako dva kraje České republiky, tradičně podporují významně tuto soutěž, je to Plzeňský kraj a Praha, takže paní Tomanová je tady taky vám k dispozici pak na dotazy. Já děkuji za pozornost a těším se na viděnou. Tak, děkujeme.